on zapřijde o dávky od státu. O jaký dávky? O jaký dávky, když nemá děti? Ty pičo, co to má pejdy? A vždycky to je jeho žena, která mu pomůže, takhle ti to řeknu. Ano, u bývalýho to byl pro mě problém, že to bylo líbý prase. Ale když on za to potřeba prachy, já mu dám, mě to problém nedělá, hej. Já si říkáš, mám tak malou baterii. Já mám 7%. To máš blbý, já potřebuju tu zásuvku. Já potřebuju tu zásuvku. Protože jestli urveš, tak tě asi přezabiju. A vyndám to pak já radši. Máš smůlu. No kdy to nebudeš dávat? Tak to píchni tamhle. Ne. Máš smůlu prasku. Co? Jsi dostala pecku. Jo. Pesinko, máš model. Můžeš filmovat. Tak. Teď vám dám dobrou otázku. Který kluk chce moderátora? Dobře, kuchtíku Michale, máš moderátora. Jak vedle, tak my taky. Jak oni, tak my. Můžeš zlumovat, Michale. Tak není zvolte, no. Dám kahá, děkuji. Chtějí válku, lidi taky mají mít. Pivo, moucha. Ale to je... To je masařka, to není moucha. No, to, no teď, to tady těmi věcemi neníč. Jí zasahájí masařku. Za sebou je pleš. Pojďte rychlostní výzva. Je. Děkuji za srdíčko, jenom 12 to nedáme. Ale i tak děkuju. Nebylo leta. Ještě 11. To mě bojí asi. Pojďte ještě kousek. Ok, jo. Ale... Ale co jsi měl? Dostal jsi brýle. Děkuji. Já posílej ta velce. To čekej. Já vím, ať to vidím. A to už nevypadá jak moucha, to vypadá jak vosa. Ne, to je masařka. Ale nezničíš ty žaluzie, zlato. Nech ty žaluzie lásko, zničíš to. Já to řeknu úplně, zeptám se úplně jinak, myslíš písmenko K? Takže ty tomu věříš, jo? Já jsem neřekla, že tomu věřím, to je velký rozdíl. Já jsem tomu neřekla, že tomu věřím, tak se uklidni. Ale co mi tak nenaví? Myslíš, že někomu se teda nabíjí? Než to upřímně i bolí mě to slovo držka, lidi děkuji za ty, za jeden coin, za ty dárky, jak než to bolí huba, fakt. Nepouštěj to, já budu mít ban. Laskově. Ale víc utrácíš ty, Áďo, mysli. Jo, i ne, no. Já to vidím. Nech toho. To řekl ta pánce, už od tebe nic nechci koupit lásko. Ale já to dělám z dobrý vůle. Jo, ale abych tě neměl pro prachy, tak... Mě nemáš pro peníze. Nemám, no. A tak, když si to lidi myslej. Ale lidi, ale já si to nemyslím. Haló. Jaký hm? Protože to furt povídáš, to budu dělat schválně, furt. A to je moje věc, jako co já dělám, je to můj stream. Ty mi nemůžeš říkat, co můžu a co ne. Tak si to uvědom, jo? Nemůžeš mě rozkazovat. Že ty se nekoli tomu čertíš. No, já už se to nebaví. Tak boh ví, co na to pravdě, když se takhle zlobíš. No, jasně. Tak ty se zlobíš, že tady určitě napsat. Mýho psa si prosím do huby neber, děkuji. Mějte lidi, že neví, já mám 50 000 měsíčně. Jenže mě o prachy nejde. Zlato. Mě nejde o peníze, ale... Mně taky ne, když to víš. To si někoho víš. Štvou jí to, že furt vyhrávám a ty účty, co se dělají.
A jo, postěžuji. A mě už to taky nebaví. Postěžuji si ta srdce. No ještě žij tam. Ne, má se mě ptala, co ti je. Ještě žij tam. Ještě žij tam. Ty bomba. Kašlo na to, ty bomba. Aspoň nemusí lidi pořád mluvit jenom se mnou. On se teď ne... Týno, prosím tě, nestarej se o to, to je Honzi soukromá věc. Do prdele, neserte se do něho, jo? Co on dělá, nedělá, je jeho věc a v mě píčovole taky neserte, hej. Nebo tady vybouchnu a bude to hodně zlý, že udělá bulvár článek. Věřte se čemu chcete, mě už je to s proměnutím uzadele, nebo jak to říct, prdele prostě. A když mi věřit nebudete, tak jste pěkně pitomí, hloupí na palici a dementi vypatlaný.